Já vás zdravím. Známe to asi všichni. Začne léto a z televize a z časopisů a všude vlastně i z Instagramu, z Facebooku, všude na nás začnou útočit takový ty dovolený. Ať už jsou reklamy, anebo cesty někoho jiného. My už jsme na dovolené letos byli. Bylo to v červnu v Bulharsku a moc jsme si to užili. Nicméně léto zatím nevypadá nic moc extra. Ne, že by nebylo hezky, sluníčko svítí, to ano, ale takové ty tropy, takové to, kdy si opravdu člověk chce rozkydnout někde u vody, tak to bohužel zatím není. Takže o to víc my teď ležíme v těch katalozích a koukáme, jestli bychom ještě někam nevyjeli. Takže poslední týden fakt intenzivně hledáme a našli jsme dovolenou u moře, která by nám vyhovovala. Nicméně je prostě sezóna a za nás tři by ta dovolená, která by trvala pouze týden, stála 42 tisíc. Není těžké vypočítat, že 42 tisíc děleno 7 dny vychází na 6 tisíc na den, což je docela dost a my rozhodně peníze nekadíme. I když... Zlatíčko? Tak co? Tak nic. V tom případě plán B. Takže jsme se rozhodli, že si uděláme takovou dovolenou po svém. Máme tedy 7 dní. 7 akcí, 7 různých dobrodružství, které budeme chtít sdílet s vámi. Protože 6 tisíc za den dokážeme utratit určitě lépe a já si myslím dokonce, že tyhle ty peníze ani nebudeme potřebovat. A utratíme daleko méně. Takže každý díl teď někam pojedeme, sečteme peníze a na konci po té 7-dílové sérii si to sečteme a zjistíme, kolik jsme vlastně za ten týden dobrodružství utratili. A první náš den začíná zrovna teď. Tak pojďte s námi. Na začátek výletu si vždycky musím udělat svačinku. Nevím, jestli to ještě stále zvykem. Jo, že dneska už prakticky, když člověk někam vyjede, tak si tam může něco koupit. I tam, kam jedeme my, tak si tam samozřejmě můžeme něco koupit k snědku. Ale prostě to je takový zvyk, udělat si prostě tu sváču na ten výlet. Tak mi můžete napsat do komentářů, co třeba máte úplně nejradši vy na tu svačinu. Protože se snažíme ty náklady snižovat samozřejmě na minimum, tak jsme se rozhodli, že i benzín si necháme proplatit. To samozřejmě nemůže udělat každý, ale já po cestě budu ještě pracovat, takže se stavíme v Turnově, v Mnichově Hradišti a v Bakově. A to je právě po cestě, takže benzín nemusíme počítat do našich nákladů. Tak Boleslav je za námi a jdem dál, za chvilku budeme odbočovat na exitu Benátky nad Jizerou, takže už se fakt blížíme. Tak budeme parkovat. Moc lidí to tady vypadá, že to tady není. A pokud jste typovali Mirákulum, které je v Milovicích, tak to není úplně tak, i když jsme jenom pár kilometrů odtamtud, ale my jsme teď v Ostré a zde se nachází zábavní park, dá se tomu tak říct, Botanicus. Tak jdem se podívat, jestli mají vůbec otevřeno. V 10 měli otvírat, tak snad to tak i bude. Tahle ta část rozhodně nevypadá nějak vábně, vypadá to jak nějaká fabrika. Ale na druhou stranu, ona to vlastně fabrika je, protože se zde vyrábí všelijaký mejdlíčka, kosmetika, nějaký pochutě, nějaký čatný, který vlastně se vyrábí z plodin, který tady rostou. Ale my rozhodně nepůjdeme do fabriky, my půjdeme tady kousíček vedle, do vchodu a přeneseme se tak trošku v čase do středověku. Jelikož se nejedná o žádnou placenou spolupráci, tak budeme muset zaplatit vstupný. A máme teda 2 dospělí a jedno dítě, což vychází na nějakých 310 korun. Dobrý den. Takže tady už se groši nevymění. Když máme otevřenou směnárnu, posíláme to. Jo. Ok, 310. Tenhle ten pohled mám hrozně rád. Já jsem dřív hrál takový ty hry, které byly staré ze středověku. A tohle to se mi hrozně prostě líbí. Takže jdeme dovnitř, je tady možnost si vyzkoušet pár řemesel, ale za všechno se vlastně tady platí grošema, které se ale musí ve směnárně vyměnit. A směnárna podle ukazatele je tam, takže se tam jde podívat. Máš doma králíky. Jestli budete mít možnost, určitě sem doražte ve všední den, protože o víkendu to tady vypadá úplně jinak. Sice jsou otevřený třeba i nějaký další budovy navíc a je tady
i divadlo, divadelní představení víkendový, ale nicméně, pokud nemáte rádi davy lidí, tak ve všední den to tady vypadá asi takhle. Tak tady už je směnárna, jeden groš tady stojí 10 korun, takže my se vyměníme tisícovku a budeme mít 100 grošů a máme na ně připravenou i takovouhle dobovou peněženku. Takže jste vybavený. Jo, jo. Tak děkujem. Toro. Takhle se skládá do pelíčku i náš pes. Tady je takhle to městečko, kde jsou různá řemesla. To si ale necháme na potom. Teď se tady vydáme do zahrady, která je opravdu obrovská. Jsou tam jedlí plodiny, které zásobují místní restauraci a zároveň spousta kytiček a bludiště a zvířátka. Takže si to jdem užít. My prostě tu zahradu milujeme. Tyhle ty zahrady všude kolem jsou vlastně kombinací těch okrasných a užitkových rostlin. Těch užitkových je tady samozřejmě daleko víc, ale jako je to úplná nádhera. Každý pěstitel úplně plesá nad tím, jak to tady vypadá, že opravdu co záhonek, tak to nějaká prostě užitková rostlinka. Tohleta část by se zrovna hodila spíš na ten náš druhý kanál, kde se věnujeme tomu pěstování zeleniny a ovoce. Protože tady ta část je plná těch užitkových rostlin a tohle se líbí hlavně mně, takže pokud vás to taky zajímá nějaké to pěstování, tak koukněte na náš druhý kanál Zahrada pro radost. Ale podívej vedle. Jo, to jsou dobrý kije. Mají i ovocnej sad. Rajčata. Ty už jen a jen dozrát. A tady papriky. Začalo nám trošku pršet, tak se jdeme schovat. Si sedneme pod strom, přejdeme tu přeháňku, on to nevypadá na dlouho, a dáme si svačinku. Tenhle ten druh slepice vidím poprvé, tak kdybyste náhodou někdo viděl, čí to jsou kuřátka, no co to je za slepičku s kuřátkama, tak mi to napište do komentářů. Já teda nevím, ale já vidím mláďata poprvé. Kohoutek chytrej se schoval hezky pod střížku. No teda, čověče, nevím, jestli jsi prase nebo mamut. Nazdar. Nazdar, blecháči. Ježiš, to je krásné. Taková kontaktní, viď? Mm-hmm. No co pak? Ty oporku určitě. Ty cítíš nějakou baštu, že jo? Cítí to, ale dávej. Šeredná až hezká. Nepovedený věžci. To jsou? Mimina, no.
Péti oblíbená rostlinka. Vždycky si ji hrozně přeje a já ne, koupit řezanou prostě, tak tady máš, jako mám na rok splněno. Děkuju. Jo, takže se můžeš pokochat takovým puketem. Tady mají hromadu malin. A já se bez mučení přiznám, že kdybych měl takovouhle plochu pozemku, tak by vlastně vypadala asi velice, velice podobně. Než nějaká okrasná zámecká zahrada. Přesně, to je kejve. Jo, část pro zvířata a část potom pro jedlý rostliny. Tak uvidíme, třeba se nám jednou poštěstí, že budeme mít daleko větší plac, než máme teď. Jestli se nepletu, tak to jsou gerbery. To je zrovna zase oblíbená květina mamky mojí. Ale možná se pletu, já se opravdu v těchto těch okrasných květinách nevyznám. To se přiznám, prostě pro mě, pokud se to nedá úplně jíst, tak to není tak úplně zajímavý. Neskutečně, jak tady v Polabí prostě je opravdu všechno napřed, než na tom našem dálném severu. Kde prostě vypadají rajčata stejně jako u nás ze skleníku a jablka už červené a u nás prostě to všechno tak hrozně opožděný. Tak kde se teď nacházíme? Jsme u bludiště. Kde by mohlo být bludiště? Tady. Ježíš Maria, ty kudy? Tak různě. Veru! To byl porod. Tak, jsme všichni venku, úspěšně. Pomalu se vracíme do městečka. Nejspíš za tu hodinu a půl, co nás ta zahrada hostila, tak tam určitě přibylo lidí, ale to nevadí, my jsme si to krásně teď užili v klídečku, takže nám nějaký ten človíček navíc vadit nebude. A jdeme utratit pár našich grošáků. A nejprve asi zamíříme do místního hostince, než nám naše malá, nejmenší nepomůže od všech těch grošáků, tak ať nám zbyde něco ještě na jídlo. Špenátový hřebeny a pizzový koláče. Ježiš, to je zlo tohle. Ještě, že máme dost grošáků. Mohla bych si prosím udělat jeden perník? Tak až potom, Verunko. Když tak potom, jo, potom. Takže skočíme do té hospody a pak se sem stavíme, jo? Ceny jsou napsané pěkně v groších. Ještě teplá, úplně čerstvá. Mají tady takový pěkný odpadkový koše. Mají tam radši napsáno, že to je odpadkový koš. Protože ten otvor připomíná spíš nějakou kadibudku, aby to někdo nepoužil jinak. Tak a jdeme. Máme hotovo. Měsíc je opravdu bílý celý. Verunka nešetřila polevou. Verunka si jde vyrobit loutku za 4 groše. A my tady zatím máme koláčové hody. A ten skořicový uzlík. Ty máš každý, máme 3. Co pak to bude, Veru? Králík. Tak máme hotovo a půjdeme dál. Ale teda svíčku vynecháme, jo? Protože když vidím, jak tam ty děti stojí, tak to je tak na hodinku. Abyste to věděla, má to 70 stupňů a trvá to na nějaké hodiny, prosím,
Jestli vám spíš ta vůně už nevadí? Někdy taky, když je tak vedro, tak dneska je to takový docela příjemný. Tady se rýžuje zlato a tady jsou vidět nějaký zlatý kousky. Takže se to asi opravdu vyplatí za těch pár grošů. Nikdy jsi neměl palačinku, viď? Takovouhle ne. Jak jsem říkal, některé tyhle ty řemesla jsou otevřený až o víkendu, takže pokud si třeba chcete zastřílet lukem nebo si uplíst košík, tak určitě spíš až o víkendu. A kovárna taky o víkendu. Tak jsme si to opravdu pořádně užili a přesto nám teda nějaký ještě grošáky zbyly. Takže já půjdu zpátky do směnárny, vyměním je za český, aby jsme zjistili, kolik nás vlastně ten výlet stál dohromady. Je to zvláštní, jak hrozně jednoduše se tyhle peníze tady utrácejí. Přitom jeden tenhle ten grošík je 10 korun, ale když potom někde platíte, tak platíte třeba 2, 3. Takže to není tak hrozně, jako kdyby to bylo v těch 10 korunách, 20 korunách. Ale jsou strašně krásný, podívejte se na to. Takže nám nakonec ještě vrátili 520 korun z té tisícovky, takže jsme utratili nějakých 480 plus teda 310 vstup. A vedem, co jsem teda ještě nechal jednu pamětní mincičku jako na památku, takže to potom sečteme. Tady ještě k tomuhle tomu botaniku vlastně patří ještě ten krámeček, kde se prodává různá kosmetika nebo nějaký čatny a výrobky právě z ty zahrady, které jsme byli. Vyřizuješ komentáře od našich sledujících? Ne, počítám, kolik nás to stálo. Tak schválně, na to si počkám. 50 korun nás stála sváča, 310 vstup a 480 jsme utratili ještě formou grošu a to jsme se opravdu fakt nehlídali. A dohromady to teda činí 840 korun. Já doufám, že se vám náš první výlet líbil a že budete u těch dalších 6, které nás určitě čekají. Budeme hrozně moc rádi za like, odběr a pokud by vás to moc neobtěžovalo, tak samozřejmě by byl fajn i zvoneček. Zazvonil zvonec a pohádky konec. Mějte se krásně, ahoj.